Vítejte u Hraj se mnou, hračky pro děti. Dneska si ukážeme tenhle cik-cak vzor v různých, tady to jde vlastně do různých směrů. Tady vlastně máme ty různé stehy, tady trošku do praha, potom vlastně doleva a budeme to plést v řádkách. A jakou jsem použila vlnu a jaký háček, na to se podíváme teď. Tak, a já tady mám tuhle My Oma Merino Mix Big vlnu a tady máme napsáno ještě složení té vlny. Je to 50 gramů na 75 metrů pro 6 až 7 háček. A tady máme napsáno barvu 3374 a je to taková červeno růžová barva. Tak a budeme potřebovat nejprve lichý počet oček a u mě to bude 15, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 a 15. Přitáhnu si trošku vlny a teď zapíchneme do třetího očka od háčku a teď mám 2 očka na háčku, teď mám 4 a ještě jednou přetáhnout a mám tu 6 oček a teď si vezmu tu přízi a protáhnu skrz všechna ta očka a nahoru udělám jedno přetiskové očko a teď jedno očko vynechám a do dalšího očka udělám to samé. Teď přetáhnout 2 a 2 a znova přetáhnout 2 a skrz všech 6 a jedno řetízkové očko a teď jedno zase vynechat, teď mám 2, zapíchnout a zase 6 skrz všechna 6 a jedno řetízkové očko. Jedno přeskočit, zapíchnout, přetáhnout 2, zapíchnout, přetáhnout 4, zapíchnout, přetáhnout 6 a skrz všechny zase a tady mám ještě pár oček přede mnou a budeme to dělat stejným způsobem. Vlastně jedno přeskočíme a do dalšího zapíchneme. Šest skrz a jednu navrch. A 2, 4, 6. A jedno řetízkové očko na vršek. A tady zapíchnout. 2, 4, 6. A takhle vlastně to funguje dobře, když se takhle trošku natočíte a protáhnete ze spoda. A jedno očko nahoru a tady vidíte, když to trošku natáhnu, tak vidíte ty mezery a tam budu vlastně háčkovat tak. A teď budu zapíchovat vlastně do té mezery, do toho řetízkového očka a zase 4 a 6, skrz všech 6 a pokračujeme dál, tady zase zapíchnout, 2, 4 a 6. Skrz všechna. A
tohle už máme taky hotové. Pokračujeme dál. 2, 4 a 6. Skrz všechna. 4 a 6. A tady už vidíte, jak se nám vytváří ten cik-cak vzor, že takhle se vlastně pokládají ty polštářky na sebe. A teď pokračuju dál. Zapíchnout. 2, 4 a 6. Jde to tady docela rychle. Tady máme to další místečko. 2, 4 a 6. A tady ještě jedno. A tady 2, 4 a taky 6. Protáhnout. A jedno očko na přetočení. A teď si ukážeme ještě třetí řádku. Tam to vlastně půjde zase do toho jiného směru. Zapíchnu tedy sem. 2, 4 a 6. A tady zapíchnu. 2, 4 a 6. Tady zase vidíte, jak to jde na druhou stranu. Teď nám to jde vlastně zase doleva, ta předešlá řádka šla vlastně doprava. A 2, 4 a 6. A zapíchnout, zase mám 6. 2, 4 a 6. Skrz. A tady zase 2, 4 a 6. A tady, když to trošku natáhnu, tak se dostanu do toho místa, kde potřebuji zapíchnout. 2, 4 a zase 6. A tady už vidíte ten výsledek. A já jsem udělala ještě pár řádek. Ty jsem vlastně dělala stejným způsobem, teď mám 6 řádek a je to opravdu hodně měkoučká vlna a myslím, že to vypadá i dost zajímavě, jak to jde vlastně do těch různých směrů a je to i jednoduché na háčkování a jenom se na to vlastně člověk musí zvyknout, protahovat těmi 6 očky. Ale myslím, že to za to stojí. Je to i pěkně nahuštěný vzor, takže to bude i pěkně teploučké na přicházející zimu. Já doufám, že se vám tohle video líbilo, že vás to bavilo. Pro více videí můžete navštívit náš kanál a tam odebírat zdarma a já se budu těšit zase na příště.